jsme se domluvili na tom, že tady ty setkávání budeme dělat formou debat pod čím nebem, což nám chybí úplně. A domluvili jsme se na tom, že pozveme Jana Varacha, který je asi odborník v našich končinách na přímou demokracii. Je takového hosta, který nám uvede do problému a rozproudí diskuzi. Já bych začal s tím, že po proběhlé diskuzi budeme řešit organizační věci, příští setkání a tak, pokud proti tomu nikdo něco nemá. Dobře, takže v tom případě bych dal Milanovi slovo. Tak já se omlouvám, že sedím, ale mě se nechce stát. Mě přestalo bavit stání, tak musím u toho sedět. Taky jsem dnes přemýšlel, jestli sem vůbec přijdu. Poprchávalo, byla zima, ale pak jsem si říkal, že Kalouskovi a Nečasovi takovou velikou radost udělat nemůžu. Oni mě taky radost žádnou nedělají. Tak jsem přišel stejně jako vy a jsem velice rád, že jsou zájemci o něco jiného, než to, co zažíváme tady. A co, jak se ukazuje, je nefunkční. Dokonce já bych tu přednášku mohl začít citátem jednoho zahraničí slavného Čecha. Tato země neskvétá. A to všichni vidíme. Nejsme na tom ještě tak špatně, nebo není ta situace tak dramatická, jako v zemích, o kterých se hodně mluví, to je ve Španělsku nebo v Řecku, nebo v zemích, o kterých se tolik nemluví, ale velké demonstrace a velká občanská nespokojenost je tam také. Zrovna tento týden tam byly velké demonstrace, 100 000, to je Velká Británie. Hrozí velké propouštění státních zaměstnanců, likvidace celé řady oborů na univerzitách, které takzvaně v tom neoliberálním systému se nevyplatí. Ale než se dostanu tady k těmto, řekněme, aktuálním a žhavým problémům, které nás, obávám se, všechny ještě teprve postihnou. My jsme tady vlastně takový ta část toho českého národa a moravského, která disponuje jistou předvídavostí. My víme, jak kam to půjde. I ostatní si to asi budou muset zažít na vlastní kůži. Takže než se dostanu tady k těto části, já bych vám rád vyprávěl jeden velmi starý příběh. A to skutečně velice starý, 100 000 až miliony let. A je to příběh o tom, jak jsme kdysi dávno žili, nebo respektive jak žili naši předkové. Oni po ty 100 000 a miliony let žili ve malých, spolupracujících a použijí i to škaredé slovo rovnostářských komunitách. Přežití našich předků po miliony let bylo závislé na tom, že si pomáhali, že nikdo, prakticky nikdo, nikoho nepodrážel, nežil na úkol druhého a všichni se rozhodovali společně. Právě proto, že jsou ty dějiny evoluce našeho rodu tak dlouhé, tak se tahle zkušenost dokonce zafixovala v podobě genetických programů. My máme vrozené instinkty pro spravedlnost, pro rovnost a pro svobodu. Hodně se to změnilo v dějinách působením různých placených ideologů, kteří nás přesvědčují, že tomu tak není. A mohou nás o tom přesvědčovat proto, že na konci těch dějin svobodného a rovného soužití se ta lidská společnost rozdělila. Rozdělila se na malou menšinu, která ovládala tu velkou většinu, na malou menšinu bohatých, která žila z práce velké většiny chudých. My jsme to vždycky cítili, my lidé, jako křivdu a nespravedlnost a vždycky v dějinách se lidé proti tomu bouřili. Takže vlastně lidské dějiny od vzniku státu, a tahle nerovnost je velmi silně spojena se vznikem státu, jsou vlastně dějinami bojů mezi těmito dvěma skupinami lidí. Těmi, co mají moc a peníze, a těmi, kteří tu moc nemají a jsou těmi mocnými ovládáni a vykořisťováni. Občas se v dějinách podařila vzhledem k náhodné zhledě okolnosti, že si lidé zpátky na čas v určité míře vydobili tu svobodu. Tak tomu bylo v antickém Řecku,
ve starých Aténách a jinde, kde na krátký čas vznikla demokracie, samozřejmě s mnoha omezeními, nepatřili tam otroci, nepatřili tam ženy, ale po určitou dobu existovala, než zase tedy v důsledku válek a historických událostí toho starověkého světa zanikla, aby se k nám vrátila až s počátkem novověku, s revolucemi v Holandsku, samozřejmě se slavnou revolucí ve Francii a podobně. Ale ta cesta ke svobodě a demokracii je velice dlouhá a pokračuje prostřednictvím malých krůčků. Víte, že když byla francouzská revoluce, tak volební právo bylo přiznáváno nejprve pouze bohatým, pouze majitelům nemovitostí, lidem s určitým poměrně velkým majetkem. Tak ale postupně v důsledku neustávajícího tlaku neprivilegovaných vrstev se ta demokracie rozšiřovala, až se rozšířila do podoby, kterou máme dnes, takzvané zastupitelské demokracie, kde teoreticky máme volební právo všichni dospělí občané, nezbavení své právnosti, ale je to ještě strašně daleko od toho, co bychom chtěli. Je to nesmírně daleko od toho, co by odpovídalo naší společenské přirozenosti. A to z toho důvodu, že zastupitelská demokracie je vlastně jakási forma polodemokracie, je to ústupek těch mocných a vlivných skupin tlaku občanů zdola, ale takový ústupek, který zachovává moc jako privilegium. Ti, kteří mají peníze, si mohou kupovat volby. Ti, kteří mají velké peníze, nemám tím na mysli, jestli máte v kapse stovku nebo něco takového, ale jestli máte v bankách a v investicích stovky milionů a miliardy, tak ti, kteří mají takovéto velké peníze, si kupují celé politické strany a obávám se, že se to týká většiny, ne-li všech politických, existujících politických stran České republice. Tyto strany jsou nutně závislé na velkých penězích i proto, že v systému zastupitelské demokracie je většina občanů jako diváků. Dívá se na to jako na divadlo. Do toho je roli diváků, pasivních diváků, jsou odsouzeni povahou toho systému. V okamžiku, kdy vhodíte do urny lístek, ztrácíte na politické dění jakýkoliv vliv. Politické strany, které byly zvoleny, si v okamžiku, kdy vstoupí do parlamentu, kdy získají politickou moc, mohou dělat, co chtějí, bez ohledu na programy, se kterými šli do voleb, bez ohledu na volební hesla, s nimi získali hlasy příznivců části občanů. Tohle velká většina lidí velice dobře ví a reaguje buď tím, že nechodí k volbám, anebo že ty volby opravdu chápe jako divadlo, které organizují marketingové a reklamní agentury a hlasuje se tedy podle toho, kdo dobře vypadá v televizi, kdo získá velký prostor v sdělovacích prostředcích, které mimochodem jsou také vlastněny velkým kapitálem, takže tam pouští především ty politiky a ty názory, které neohrožují jejich zájmy a ještě lépe, které vyhovují jejich zájmům. A tenhle pasivní přístup vede k úplné destrukci ideje demokracie. Ještě když si vzpomenete na ten slavný obraz z francouzské revoluce, svoboda vede lid na barikády, je to taková krásná žena, a francouzský obraz to je tak, že je polonaha. Tak víte, že s pojmem svobody byly spojovány obrovské naděje. Po celé 19. století se k tomu pojmu svobody hlásilo socialistické hnutí. To slovo socialistické právě vyjadřuje onu lidskou přirozenou společenskost. Když tady kolegové dělali průzkum na internetu, takovou anketu, co považují lidé za největší problém, tak ku podivu se na prvním místě objevila krize mezilidských vztahů. Ale to velmi úzce souvisí s povahou tohoto systému. Ten systém má dvě roviny. Rovinu politickou, to je ta stránka jevová, to je něco jako střechy na těchto domech. A rovinu ekonomickou, to je základ, z něhož to všechno vyrůstá. Tou politickou rovinou je takzvaná soutěž politických stran,
zastupitelská demokracie a tím základem je kapitalistický systém. Ale podstatou kapitalistického systému není demokracie. Kapitalistické podniky nejsou organizovány na demokratických principech. Ve firmě, která patří vlastníkům, jsou zaměstnanci od toho, aby vykonávali práce a rozkazy, které jim tito vlastníci udělejí. Americký politolog Dahl napsal kdysi, není to tak dávno, to v 80. letech 20. století, že máme jakousi takovou demokracii v politice, ale máme v podstatě feudální systém v ekonomice. A ekonomika je pro zkušenost člověka to nejdůležitější. Ekonomika to je ekonomický systém, zaměstnání, to je zdroj prostředků naší obživy. Jestliže jsme v té ekonomice ovládáni, jestliže jsme s ním nesvobodní, tak to nějak působí i na náš charakter. V podstatě ještě jinak řečeno, v ekonomickém systému založeném na soukromém vlastnictví výrobních prostředků žije člověk v rozporu sám se sebou. Ekonomický systém, který nás nutí a nutí především zaměstnance, nikoli velké vlastníky, ti si nekonkurují, ale nutí zaměstnance, to znamená především příslušníky středních vrstev, k tomu, aby navzájem mezi sebou takzvaně soutěžili, ve skutečnosti bojovali o koryta, o kariéru a o peníze, je systém, který nás nutí, abychom se chovali v rozporu se svou solidární sociální přirozeností. Není náhodou, že při průzkumech zdravotního stavu americké populace, ale také anglické populace, velmi slavný výzkum z nedávné doby, se ukázalo, že čím je společnost nerovnější, čím jsou větší rozdíly mezi chudými a bohatými, čím je větší míra konkurence, tím je větší výskyt onemocnění v populaci. A střední vrstvy, to je asi většina z nás, u nich je takový výskyt psychických poruch, který je srovnatelný se stavem psychické nemocnosti u vojáků, kteří prošli válečnou zkušenost. To najdete i ve velmi krásné knižce Františka Koukolíka Spoura deprivantů. Přímo tyto statistické. To všechno by ale asi nestačilo k tomu, abychom se proti tomu systému postavili, dokud a pokud zajišťuje naše základní životní potřeby. Co ale teď vidíte po celém světě a co dříve či později, ale to znamená v řádu měsíců, nikoli v desetiletí, v řádu měsíců přijde i k nám, je tvrdý útok na základní práva občanů. Je to tvrdý útok na takzvaný sociální stát, tedy na solidární systémy, v nichž my platíme daně, z nichž pak si je hrazen. Školský systém, zdravotní systém, důchodové pojištění. Paradoxně od roku 90 právě s pádem totalitního komunistického režimu získali ti představitelé velkého kapitálu přesvědčení, že již proti ním nestojí žádná síla, která by mohla konkurovat. Výsledkem toho je narůstající tlak, snaha, která je vlastně přirozeně vlastní těm kapitál, vlastníkům kapitálu, o maximalizaci soukromého zisku. Viděli jsme to na příkladu finanční krize, který byl způsoben nezřízenou spekulací investičních a bankovních fondů, který tedy skončil jako obrovský krach. Na němž tíhle spekulanti, kteří investovali peníze, kteří půjčovali lidem, oniž viděli, že nejsou schopni ty půjčky zaplatit, neuvěřitelně vydělali. Ten velký kapitál sám není podroben zákonům konkurence a neřídí se kapitalistickými principy. Sociologové to nazývají privatizace zisku a socializace ztrát. Konkrétně například ve Spojených státech americká vláda uhradila investičním fondům a bankám ztráty ve více než 800 miliardách dolarů. Obdobný případ Německo, Francie, ostatní země. Jediná země, která to odmítla, byl Island. No a teď právě se o tom bojuje v Řecku, o tuhle otázku. Oni chtějí podnikat, ale nechtějí nést rizika toho podnikání. A mohou toho dosáhnout díky obrovské moci, které jim dávají peníze. To je vlastně to, proč jsme tady, o čem tady teď mluvíme.
mluvíme o kapitalismu, který se k nám vrátil v podobě, oni jsme si mysleli, že je buď vymyšlená, nebo dávno zapomenutá. Vrátil se k nám v podobě, kterou znali naši předkové mezi dvěma světovými válkami. V sociologii ještě se tohle objevilo jako takzvaná teorie uzavírání. V okamžiku, kdy dochází k omezování sociálních zdrojů, nikdy netrpí ti bohatí. Ti skutečně bohatí, jak je nazývá Keller, diskrétní elita. Jo, to jsou ty, ty poznáte podle toho, že se s nimi nikdy nepotkáte. Tam je celá řada pravidel pro vstup do této skupiny. Jedno z těch pravidel je, že mezi ty multimilionáře a miliardáře musíte patřit nejméně v druhé generaci. A tuším, že nejbohatší Čech u nás, co tady že se jmenuje Kellner, tak toho by tam nepřijal. Nejdříve až jeho děti. Čili to jsou lidé, které vůbec nevidíte. Právě proto je ti francouzští sociologové a náš sociolog Keller nazývají diskrétní elitou. Jenom 5% jejich příjmů, pokud vůbec pracují, tak plyne z výkonu nějaké činnosti. 95% jejich příjmů plyne jako výnosy majetku. To jsou ti, kteří vládnou světu. Viděl jsem teď nedávno dokumentární film, který se česky jmenuje Válka, kterou nevidíte. Natočil ho britský novinář John Pilger a právě ten slavný šéf nebo vůdce Wikileaks, Assange, že jo, tam říká, ano, to je několik tisíc lidí na světě, kteří jednají ve shodě. Ale oni jednají ve shodě, protože mají stejné zájmy. A těmi zájmy je dostat z nás co nejvíce. Já vám mluvím dnes o přímé demokracii a nechci mluvit příliš dlouho, protože přece jenom je tady chladno, nejsme v Řecku ani v Španělsku. Přece jenom by to asi chtělo v českých poměrech nějaký sál, ve kterém bychom se scházeli. Tak se zaměřím pouze na jednu stránku toho problému, na tu jevovou, na tu politickou. A už jsem mluvil o tom, že zastupitelská demokracie je vlastně tyk. Je to klamavá reklama. Slovo demokracie pochází z antického Řecka a znamená vláda nebo moc lidu. Demos kratej. Zastupitelská demokracie nám nedává ani jedno. Je to jen iluze. Je to něco, jak si vzpomínám, reklamu na jedny sušenky, které tady nebudu jmenovat, ale které nikdy nejíte sám. Jo? Dochází tam k iluzornímu spojení, že když vhazujeme do urny lístek, že něco rozhodujeme. Nerozhodujeme vůbec nic. V okamžiku, kdy se ti pánové a dámy, a tady opravdu nezáleží na pohlaví, dostanou k moci a k relativně velkým penězům, stanou se součástí něčeho, co zase ti sociologové nazývají pomocná a nebo servisní elita, podle toho, jak vysoko vystoupají. Elita, která je závislá na přízni elity diskrétní, těch nejbohatších. Navíc, pokud se podíváte i do našeho parlamentu, najdete tam řadu poslanců, kteří nikdy nežili normální život. Od 20, od 18 let jsou poslanci. Žijí v naprosto privilegovaném světě s příjmy, o které se drtivé většině občanů České republiky ani nezdá. A jak už je známo od jednoho německého filozofa 19. století, Ludvíka Feuerbacha, v palácích se myslí jinak než v chýších. Oni si neumí ani představit problémy obyčejného člověka. Neumí se do nich vžít, nezajímají. Pro ně je důležité, aby byli znovu zvoleni. Václav Bělohradský kdysi parafrázoval ono známé heslo proletáři všech zemí světa spojte se na heslo funkcionáři všech stran spojte se. To je systém, ve kterým žijeme. Systém nespravedlivý, a systém, který si z nás dělá vlastně nevolně. Systém, který využívá naši lhostejnosti, naši zmanipulovanosti, v podstatě všechny sdělovací, oficiální sdělovací prostředky nás velmi intenzivně manipulují. Co jste se dozvěděli o demonstracích a obrovské stávce v Anglii, jistě se zpravodajství. Co jste se tam dozvěděli podrobně o požadavcích španělských demonstrantů? Kdo z vás ví, že chtějí přímou demokracii? Zrovna teď jsem sledoval chvilku, nestačil jsem to dokoukat,
dokumentární film, který natočila Naomi Kleinová, to je kanadská politoložka, ekonomka, dost slavná a známá, ale natočila ho v Argentině o vznikajícím hnutí, už od tedy několik let ten film, starší, o vznikajícím hnutí z dola, které prosazovalo a velmi úspěšně i prakticky dva požadavky. V Argentině byla finanční krize způsobená doporučeními Mezinárodního měnového fondu. V důsledku obrovského zadlužení, vlastně ta Argentina prošla cestou, na ní jsme se vydali teď my, privatizace veřejných služeb, privatizace úplně všeho, co se dá. Výsledkem byla obrovské státní zadlužení, krach státu, zavírání podniků a nezaměstnanost. Ti lidé, kteří najednou neměli práci, neměli co jíst, se rozhodli, že převezmou továrny do své vlastní režie. A začaly tam vznikat družstva zaměstnanců, které podniky převzali do svého vlastnictví. Ta družstva byla řízena principy přímé demokracie. A jsou řízena, protože přežili. A velmi úspěšně. Či není jenom ten známý Mondragonský kooperativ, je celá řada těchto podniků i ve Spojených státech, ale právě jako jedna reakce z dola na finanční krach státu. Zajímavé bylo, a mám o tom i knížku, která se jmenuje Horizontalismus, to je vlastně terminus technicus, a ti argentinští zaměstnanci použili jednu taktiku, která asi byla důležitá pro jejich úspěch. Vyhnali zástupce všech politických stran ze svého středu a na Argentinu překvapivě i zástupce všech církví. Prostě řekli, že s tímto nechceme nic mít a vy, když sem přijdete, tak nesledujete naše zájmy, ale zase jenom svoje zájmy. Jo? Chcete nás získat zase jako své ovečky. Úplně se s tímhle vším rozešli a založili úplně nové hnutí z dola, které právě nazvalo horizontalismus. Co jste se o tom dozvěděli z normálních oficiálních sdělovacích prostředků? Já se vsadím, že skoro nikdo z vás o tom neví, vůbec neví a netuší. To je právě to, v čem žijeme. My žijeme v iluzi, ve sní, ve lži, kterou na nás chrlí nejenom komerční sdělovací prostředky, ale co je maximálně skandální, i veřejnoprávní sdělovací prostředky. Česká televize, to je jedna z nejhorších demagogických kanálů, to je jako za minulého režimu. Debilizace. Je to úplně hrozné. Co my potřebujeme tedy prosadit? Co my potřebujeme udělat? My potřebujeme stejné hnutí z dola, jako je v Argentině, ve Španělsku, v Řecku, jako se teď rodí v Anglii. Ale také to hnutí musí mít už ze začátku pozitivní programový cíl a my ho nemusíme hledat. Ten cíl je pořád stejný. Návrat k uvozovkách, návrat k tomu, v čem jsme žili po miliony let. Ke spravedlivé společnosti, svobodné společnosti, solidárních lidí. Návrat ke společnosti, kde budou žít všichni ve shodě a v rovnosti. Bez ohledu na etnický původ, na pohlaví, na barvu pleti. To základní demokratické humanitní hodnoty, o které vždy ta lidová hnutí usiluje. V politické rovině k tomu existuje několik nástrojů. Nemůžeme úplně odstranit politické strany. Na Facebooku vznikla skupina ke zrušení zákazu všech politických stran. Nemůžete omezovat svobodu toho, kdo chce mít politickou stranu, jestliže ji chce a tím má. Navíc je opravdu nutné, aby existovaly nějaké skupiny, které budou formulovat zájmy jednotlivých názorových skupin v té společnosti. Ty skupiny jsou klasické politické strany. Ale ponechat jim v rukou moc znamená rezignovat na vlastní moc, znamená vzdát se svobody. Co tedy potřebujeme, je možnost kontrolovat jakoukoliv moc v kterémkoliv okamžiku. Stará liberální zásada, formulovaná panem Ektnem, ten šlechtický titul vynechává, protože je to trestný čin v České republice pořád ještě používat šlechtické tituly, to tady zavedl Masaryk, který formuloval ve větě, každá moc korumpuje. Absolutní korumpuje absolutně. Chcete být svobodní? Chcete žít spokojeně, nemít strach, že ztratíte práci, nemít strach, že vás zatkne policie na základě vymyšlených důvodů, pak musíte mít tu moc v rukou vy sami. A politici a poslanci musí být skutečně jenom vaši zástupci, zástupci lidu. Ne na základě toho, že vám to slíbí, ale na základě toho, že si vybojujeme
uzákoníme si právo kteréhokoliv poslance a politika kdykoliv odvolat. Kdykoliv, nejenom jednou za 4 roky. On tam byl námi poslán, aby nás zastupoval. Pokud to nedělá a dělá si kšefty, okamžitě ten mandát má ztratit. On se sám nikdy nevzdá toho mandátu. Proto my musíme mít právo na základě vlastního rozhodnutí nechat proběhnout nové hlasování, nové volby a odvolat. Tomu se říká právo na odvolatelnost politika kdykoliv. Je to stará myšlenka, najdete ji třeba u francouzského nebo švýcarsko-francouzského filozofa Jean-Jacques Rousseau. Musíme mít právo rozhodnout cokoliv, co rozhodli politikové, zamítnout ve referendu. Úžasný příklad z poslední doby, ve Slovinsku chystali stejnou krádež, jako chystá naše vláda tady. To je převod důchodového systému a soukromé penzijní fondy. To je obrovský kšeft za mnoho miliard. Na tom zase vydělají ti banky. Ti důchodci mohou velmi těžce splatkat nad výdělkem. To ukázal se například krach důchodových fondů v Chile. Vláda to navrhovala, ale ve Slovinsku mají zákon o obecném referendu. Takže lidé si vynutili obecné referendum a v referendu ten zákon zamítli. V klasické zemi přímé demokracie, jako je Švýcarsko, ale to se vás není jenom Švýcarsko. Ve Švýcarsku to vzniklo zase shodou o historických okolností. No? Tam byly katolické kantony, protestantské kantony, kantony s tradicí velké nezávislosti. Nikdo se nechtěl nikomu podřizovat, takže přímá demokracie bylo pro ně východisko z nouze. Jo? Jak udržet to Švýcarsko pohromadě. Přímá demokracie se uplatňuje v mnoha jiných místech světa, třeba i ve Spojených státech na obecní a městské úrovni, v řadě částí Spojených států. Čili my musíme mít právo na iniciativu. To znamená, městská radnice v Brně městě rozhodne, že rekonstruuje náměstí Svobody za mnoho milionů způsobem, jakým ho rekonstruovat. Než to ta radnice udělá, musí záměr a vizualizaci toho projektu zveřejnit. Teď se to někomu z nás nebude líbit, někomu třeba je, já ano, lidé jsou různí. Někomu se to nebude líbit, se píše petici, chci referendum o tomhle záměru. Jestliže získá zákonem stanovený počet podpisů, a většinou to bývá hodně málo, u takového velkého města, jako je Brno, by to bylo tak kolem 3% občanů, oprávněných volit, tak referendum musí proběhnout. Ta radnice tam nehraje vůbec žádnou roli. Máte pod zákonem stanovený počet podpisů a už to musí být. To je dáno ze zákonem. Švýcaři říkají, my jsme suverén. Suverén znamená rozhodují autonomně. Není nad námi nejvyšší moc. Všechny demokratické ústavy světa mají napsáno, naše ústava také, že zdrojem veškeré moci ve státě je lid. A to jsme my. Ne politikové, ne politické strany, ne poslanci, ale my. Už si vemte si to slovo, poslanec, on je poslán. K čemu? Aby nás zastupoval, to se jim taky říká zastupitel. A to platí od nejmenší obce až po stát jako celek. Jestliže tedy radnice něco takového vymyslí, že to udělá a nám se to nebude líbit, tak v referendu odhlasujeme, že to nechceme a v tom okamžiku ten závěr je neprosaditelný, je zamítnutý. Nemohou poslanci přehlasovávat hlasy. My, tak jak se vám líčil vznik demokracie, jako postupný proces ustupování těch mocí, tak vlastně i náš platný zákon o obecním referendu, je referendum obecné, to je jak celostátní, a obecní, to je to, které se týká jednotlivé obce. Tak ten zákon je přímým obrazem tohoto procesu. Poslanci mají právo rozhodovat o věcech, o nich se nesmí hlasovat v referendu. To je naprostý logický nesmysl. Poslanci nemají žádné právo a žádnou moc než tu, které jsme my jim ve volbách dočasně propůjčili. Dočasně. Jak to, že si najednou zákonu uzurpují moc a právo rozhodovat o věcech, o kterých my údajně rozhodovat nesmíme. Jestliže o nich my nesmíme rozhodovat, tak jsme je nemohli ani zvolit. Ten zákon je napsán takto absurdně a nesmyslně, protože si ho napsali oni. Jestliže budeme čekat na dobro, které přichází zhora, tak to je jak čekání na Godota. Nikdy se nedočkáte. Nikdy nepřijde.
jestliže chcete změnit tento systém, přesunout tu moc z hora dolů, tak musíme vytvořit, musí tady vzniknout obrovské masové hnutí, a já doufám, že vidím jeho počátky, krystalizační jádro, z něhož to během měsíců vznikne, které si vynutí vypsání těchto zákonů. A vynutí si napsání takových zákonů, které sama nadiktuje. Jinak to platí od úrovně obce až po úroveň celostátní, a to včetně ústavy. Ani ústavu nemohou schvalovat poslanci jinak, než tak, že nám ji předloží ke schválení v referendu. Právě poslední platná španělská ústava byla přijata v referendu. Po pádu Frankově diktatury, teď jak se to tam zdemokratizovalo trochu, já to říkám, je to proces, tak přijali ústavu v referendu. Ve Švýcarsku změny ústavy jsou dokonce nepřípustné bez toho, že by o nich neprobíhalo celošvýcarské referendum. A protože jsou konfederace, tak tam jsou dvojí většiny žádány a tak, ale je trošku složitější tam. Čili od obce až po ústavu, až po stát. Přijde Kalousek s šíleným nápadem, vidíte, že ta jeho vláda, já ještě bych chtěl udělat takovou malou vsuvku. Myslím, že bychom měli všichni povstat a vzdát dík této vládě a Kalousku. Když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že mám pravdu. Nebýt Kalouska, nebyli bychom tady. On vede tenhle stát k finančnímu krachu. Podle některých, protože není ekonom, absolutně tomu nerozumí. Vidíte, že nerůst, obrovským tempem narůstá deficit státních financí, země se zadlužuje, výběr daní padá dolů. Tím, že ulevili na daních bohatým, že ulevili na daních nad národním korporacím, tak nevzrostl daňový výběr, jak tvrdil, podle vymyšlené Laférovy křivky, ale naopak spadl dolů a ta Česká republika směřuje tam, kde dnes je Španělsko, Řecko, Irsko, Portugalsko, kde před lety bylo a byla Argentina a jinde. Za rok nás tady bude 10 tisíc. Saďte se. Ale jiný názor říká, že je to zcela záměrná strategie a taktika. Hlavní ekonom makroekonomického oddělení Českomoravské komory odborových svazů Martin Fassmann na to vypracoval analýzu a ukázal, že to je záměrná snaha přivést státní rozpočet do obrovského mínusu a zdůvodnit, že zdravotní systém není možné platit, že školství není možné platit, tam nejsou peníze, prostě vytvořit dluh, který potom jim umožní převést to všechno do soukromých rukou. Kdybychom tady měli přímou demokracii, což znamená právo na iniciativu, na závazné referendum a na odvolatelnost politiků kdykoliv, byli bychom schopni tohle zastavit a tuhle vládu odvolat. Tuhle vládu, které už nevěří drtivá většina občanů České republiky. Jakým právem ještě vládne? Podívejte se na průzkumy veřejného mínění. Drtivá většina lidí je proti. A oni tohle je demokracie, to je absurdní divadlo. To je výsměch demokracie. A kdo proti tomu nebojuje, no tak ten si to zaslouží, aby si tohle všechno zažil. A navíc, něco, co se nás, já už skončím a necháme asi prostor na diskuzi, ale o tomhle se ještě musí zmínit, protože je to strašné a i když to nezažíváme, neodehrává se to tady na ulici kolem nás, ale v globálním světě a v globální době a telekomunikačních prostředků vůbec nezáleží na tom, jestli se ta událost děje tady 100 km nebo 10 000 km daleko. My jsme členové Evropské unie a my jsme členové NATO, Česká republika. A když řeknu my, tak to znamená, jestliže tohle je demokratický stát, tak my všichni společně jsme kolektivně zodpovědní za to, co tato vláda dělá, s čím souhlasí nebo nesouhlasí. To je zodpovědnost nás všech. Stejně tak, jako kdysi v roce 1946 německý filozof Jaspers napsal, že všichni Němci jsou zodpovědní za nacismus. Všichni bez výjimky, dokonce i ti, kteří bojovali proti. Já to tady jednou zmíním, nebudu to rozvádět, ale ukážu naši odpovědnost. Před pár týdny lidé, kteří utíkali před hladem a před válečnými událostmi ze severní Afriky, ve Středozemním moři, jim vypověděl motor na člunu, bylo tam asi 62 lidí, volali o pomoc, kolem pluli válečné lodě NATO, nechali je tam pomřít hladem a žízní.
Válečné lodě NATO, to je organizace, naše organizace, naši představitelé. Nehledě na to, že naši vojáci se zúčastní řady zahraničních misí, jejich jediným cílem je prosazovat velmocenské zájmy amerického kapitálu. Za to všechno jsme zodpovědní. Tohle všechno se děje s naším souhlasem. Když neprotestujete, tak souhlasíte. Když souhlasíte, jste vinni. Zkuste se na chvilku každý z vás vžít do situace člověka, který by tady umíral hladem a žízní a my bychom chodili nevšímavě kolem. Přesně to jsme udělali. My všichni. To je další důvod pro to, že tento sprot musí být tento systém změněn a zničen. Tenhle systém se přežil a začíná být protidemokratický, protihumánní a nebezpečný pro život. Jak je napsáno na krabičkách cigaret, škodí zdraví, tak vždycky, když půjdete k volbám v zastupitelské demokracii, tak by tam mělo být napsáno pozor, škodí lidským a občanským právům.